Já vám na začátek videa přeji hezký den, který již nemohl začát hůř. Rusko, jak již víte, napadlo Ukrajinu a nám to přináší kompletní změnu trhu. Trh na to opět zareagoval negativně, nastal poměrně velký pád, altcoiny to odnesly až za 10%, některé 15%, plus minus v tomto rozmezí. A my se podíváme na fundamentální analýzu, spojíme ji s technickou analýzou, řekneme si, co můžeme skrz fundament v nejbližší době očekávat, kde budu chtít zvažovat v short pozice, jak změním svoji obchodní taktiku, kde budu shortovat, kde budu naopak nakupovat, což můžu říct hned, protože nákupní pozice je aktuálně jistá až na těch plus minus 30 tisících, jelikož ten trh je pod velmi velkou negativitou a celé to graduje. Na to se podíváme za chvilinku a jak jsem již říkal, dnešní video je velmi urgentní a je potřeba si rozebrat celý trh, ať to dokonale pochopíte, ať víte, co můžeme očekávat, co je bezpečné a co je naopak velmi nebezpečné. Každopádně vy, co se tady noví, tak je potřeba vidět jednu důležitou věc. Tento můj YouTube channel se doplňuje s mou skupinou na Telegramu, kde já přidávám každý den analýzy na Bitcoin a co od něj očekávám, jakožto v minulosti, když jsem vás několikrát informoval, že přichází tyto bullish pohyby, nebo naopak pokles trhu, jelikož nám trh dával několik indikátorů. Je tam i odvětví, kde já sdílím své obchodní pozice. Jelikož videa nemůžou být každý den, tak jsou právě na denní bázi tyto příspěvky v mé skupině. Stejně tak tam informuji i o altcoinech, u kterých očekávám bullish pohyb, tedy to, že trh půjde nahoru. Když nedávno začal trh padat a dal se do korekce, tak jsem právě v této skupině informoval o tom, že očekávám bullish pohyby u několika daných altcoinů, které zatímco trh padal, tak tyto coiny ignorovaly tuto korekci a přinesly nám velké profity v řadě několika desítek procent čistého trhu. Do této skupiny se může připojit u Kdokoliv, je to na aplikaci Telegram a pozývat si link do této skupiny máte v popisku videa a v připnutém komentáři. Myslím si, že Telegram znáte všichni, ale jestli někdo neví, co je to Telegram, tak Telegram je něco jako vylepšený messenger z budoucnosti a můžete si ho stáhnout do mobilu a bude vám chodit upozornění na mé analýzy. S tak si to můžete stáhnout i na počítač. Pokud máte zájem sledovat fundamentální stránku, tedy nějaké novinky, zajímavosti a denní ve světě kryptoměn, tak mě můžete sledovat na mém Instagramu kde tyto věci dávám zatím pouze na své stories. My se jdeme podívat na dnešní video a co od Bitcoinu a samotného trhu můžeme očekávat. My jsme se minulé video bavili o tom, že se má uskutečnit summit mezi Putinem, Bidenem a mají se vyjednat nějaké podmínky. Řekli jsme si, že toto se neuskuteční tehdy, pokud se Rusko rozhodne napadnout Ukrajinu. Což se samozřejmě stalo a tady tento summit se neuskutečnil. Místo toho se uskutečnil summit hlav státu NATO, je tam Česko, zkrátka bude se jednat o tom, jaká teďka bude reakce na to, co Rusko udělalo. Na to máme hned dvě zprávy. Jedna je, že šéf NATO vyslal Rusko, aby okamžitě ukončilo vojenskou akci na Ukrajině. K tomu máme hned druhou zprávu, kdy Biden řekl, že Putin je zodpovědný za smrt a zkázu. USA a spojenci odpoví jednotně a rozhodně. No a teďka tu nastává ten hlavní problém. Vemte si, jak trh zareagoval negativně na začátek tady této určité formy války, a pokud se opravdu odpoví jednotně a rozhodně a do světa se budou pouštět další negativní zprávy, tak ten trh nemá proč jít nahoru. Všimněte si, že ten trh jde po schodech dolů kor teďka, když tu jsou ty negativní zprávy, ale on celkově v této korekci jde dolů a jde po určitých schodech. Vždycky je tu pád, výkup, pád, výkup, pád, výkup a nyní další pád. Takže on se pomalinku stáčí dolů a teďka, jak tu jsou ty negativní zprávy, řekli jsme si tady, že vlastně jakmile přijde ta negativní zpráva, je posun trhu dolů a trh nemá projít rezonantně nahoru, dokud tu nebudou ty pozitivní zprávy. Navíc nalada trhu funguje tak, že pokud jsme tam, kde jsme, tak lidé chcou vybírat co nejdříve profity. Takže narazím do rezistence a je tam očekávaný další pád. To si řekneme za chvilinku, kde budeme šrotovat. Chtěl jsem ještě říct, že pokud opravdu bude nějaký razantní krok proti Rusku, nebo například i z Ukrajiny nějaký razantní protiútok, potom samozřejmě odpověď ruská, tak to nebude vůbec pozitivní, bude tu další negativita. A pokud zacházíme už do extrému, ten jeden z nejhorších scénářů je to, že by to začalo mezi Ruskem a Evropou, Ruskem. USA a teprve potom by se jako dalo hovořit o třetí světové válce. Kdyby se opravdu stalo něco takového a napadení nějaké země z NATO, případně by USA se rozhodla udělat razantní kroky, jakože přímo razantní, doslova razantní, proti Rusku, což samozřejmě Rusko počítá s tím, že jsou v tomto ohledu nedotknitelní, ale tyto debaty tu nechci rozvíjet, tak potom by to bylo velmi špatné. Ale špatné to bude i bez toho, tak jak jsem říkal před chvilkou. Takže toto by bylo takto k tomu a my se jdeme podívat na tu technickou analýzu. Já se chci nejdříve, než se podíváme na ty shorty, tak ano, z denního a týdenního grafu se nám tady pořád formuje potenciální V pattern, který kdyby měl tady uzávěr, tak se můžeme podívat nahoru na 51 tisíc, když to prorazíme, potvrdíme v support, tak 59 tisíc. Nicméně tento scénář je ohrožený a byl by pohřbený, když ozvřeme pod tady tímto support levelem 32 tisíc a v aktuální situaci opravdu není, proč by se to mělo stát, protože ten trh je opravdu ve velké negativitě. To by se fakt musel ujednat nějaký mír, Putin s ostatníma hlavama státu by si musel zajít na kafičko a být v pohodě. Což úplně nehrozí, takže tento scénář zatím taky nehrozí. Co se očekává více, tak to, že se budeme pomalu po schodech formovat někde tady na těch 28 tisíc, což je hlavní support zóna, ze které se očekává nějaký výkup. Nicméně, já teďka budu vstupovat do short pozice, teprve tehdy. Otevřeme si hodinový graf. My tady tvoříme rezistenci downtrendu. Pokud ji prorazíme, tak je možnost navštívení tohoto support levelu bývalého, který nám nyní slouží jako rezistence. Já bych uvažoval tady o vstupu do short pozice, pokud by se nám projevila nějaká bearish divergence. To znamená, že tady bychom na grafu udělali jeden vrcholek, druhý vyšší vrcholek, ale to RSI by udělalo jeden vrcholek a ten druhý už by byl nižší. To znamená, že graf jde nahoru, ale síla trhu vyklesává a očekává se nějaký pokles. Jo, toto by byl první náznak toho, pokud to máme ještě v rezistenci, je očekávaný další pokles. Kdyby se to nenastalo, tak bych uvažoval o shortu tady na těch 39 tisících, to je prostě velká rezistence, kterou můžeme vidět, že vlastně i zde byly velké odmítnutí a po průrazu obří pumpa a opět zde velká rezistence. Byl bych radši, kdyby jsme to tu proletěli a ten short dali odtud, jo? ale samozřejmě zatím budu počítat s tímto, pokud tam budou ty náznaky bearish divergence. Oni samozřejmě můžou přijít nějaké pozitivní výsledky, i když to zatím není moc očekávané, a může se stát, že by to přišlo někde zde tak ano, odtud bych potom očekával nějaký výkup a zvažoval bych long pozici zde. Kdyby jsem otevřel tady short, tak zde budu uvažovat o nějakém prvním výběru profitu. Ta long pozice by musela být tehdy, kdyby na grafu opravdu byla bullish divergence. To znamená, že tady vytváříme jeden nižší vrcholek, druhý nižší vrcholek, ale RSI vytváří dva vyšší vrcholky. To znamená, že graf klesá, ale síla trhu jde nahoru, nejlépe na tom denním a čtyřhodinovém grafu. Já chci zatím otevřít ty short pozice, protože opravdu jsme pod negativitou, počítám s ním více a chci shortovat i slabé altcoiny. Já budu v tom Telegramu teďka dávat analýzy na různé altcoiny, u kterých budu očekávat bearish pohyb, a ještě tam budu za chvilinku psát, chci to stihnout dneska, dneska tam chci psát článek o tom, jak poznat nějaký slabý altcoin, který má tendenci na to, aby padal a aby padal více než ostatní altcoiny, jak prostě zkrátka poznat takový slabý coin, který zrovna teďka se chystá padat. A dá se říct, že vytváříme teďka nový fundamentální cyklus trhu. Vždycky je důležité přizpůsobit se tomu cyklu, protože ten cyklus řídí celý trh a trvá nějakou určitou dobu. A teďka jsme v bearish cyklu, takže ten trh má fakt tendenci stáčet se dolů, dokud nedojdeme k těm 30 až 28 tisícům. Tam se očekává prostě ten výkup. Samozřejmě průraz z této zóny a potvrzení v rezistenci by znamenal pád na nižší úrovně, na nějakých těch 26 tisíc. Jo, ale zatím můžeme počítat s nějakým tím výkupem. Je to sice riskantnější v aktuální situaci, ale co se dá dělat? Je to prostě riskantnější, ale support je to velmi velký. Z každé korekce bulranu to bylo úplné dno. Něco tak napadá. Ono možná by se i tady dalo diskutovat o tom, že se vytvoří určitý sideways channel, kde se nějakou dobu teďka pojede a bude se rozhodovat o tom samotném breakoutu. Není samozřejmě nikdy na škodu počkat si na určitý odraz a dát si stopku do profitu, aby vás nějaká příležitostní pumpa nevypláchla nebo naopak nějaký příležitostní dump taky nevypláchl. Pokud se vám kouknu na velké rezistenční zóny, tak ty jsou tady 38 700 až 39300. potom tady okolo hodnoty 41 600 a poté okolo úrovně 45 000. To jsou aktuálně velmi velké rezistence. Zajímá mě, jak se popereme tady z těch 36 600. Já budu rád, když mi napíšete do komentářů názor na tuto situaci, co si o tom myslíte vy, můžete tam rozjet diskuzi, respektujte prosím názory ostatních a napište mi váš vlastní názor. Budu rád i za nějaký feedback k videu a když na něho dáte like, ohodnotíte ho lajkem, protože mi to určitě pomůže, ukáže mi to zpětnou vazbu, že vám ty videa pomáhají, je to přidávána aktivitě s videama. A všiml jsem si, že polovina z vás, co sledujete tyto videa, tak nemáte zaškrtnutý odběr a nemáte u něho ten zvonek. Pak přicházíte zbytečně o tyto videa, o takovéhle informace a nechodí vám ani upozornění, když třeba máte odběr a nemáte tam ten zvonek. Jestli chcete sledovat tyto analýzy každý den a být denodenně v obraze, co trhu očekává, co se děje, tak mě můžete sledovat v mé trading skupině na Telegramu, jak jsem říkal, odkazy máte dole v popisku videa a v připnutém komentáři. Jestli jich máte zájem sledovat fundamentální věci, zajímavosti ze světa kryptoměn a tak dále, tak mě můžete sledovat na mém Instagramu TradeSkiper, kde tyto věci dávám na své stories. Já vám přeju hodně štěstí. A hlavně ještě více profitů.